Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí, tentokrát opět na téma poštovní historie protektorátu Čechy a Morava. A dnes bych vám chtěl představit poměrně unikátní celistvost, byť na první pohled vypadá naprosto obyčejně. A z mého pohledu takovýchto celistvostí jsem za posledních, řekněme, 40 let viděl jednu nebo dvě, které mě prošly rukama a nebo i případně, které jsem viděl na nějakých internetových aukcích. V podstatě tenhle materiál se prostě nevyskytuje. A nyní tedy k tomu popisu, proč je tato celistvost unikátní a proč si ji téměř za žádné peníze nemůžete koupit, protože prostě takovéto celistvosti běžně nejsou. Mohlo by se zdát, že je to vlastně pohlednice, ale pokud se podíváte na použitou poštovní známku a vlastně i na celou tu pohlednici, zjistíte, že se jedná o tiskovinu prvního hmotnostního stupně, tedy do 20 gramů, zaslanou v další přepravě dne 15. dubna 1940 s místem určení obec Štikov, doručovací pošta Nová Paka. To, že je to tedy obec Štikov, která neměla doručovací poštu, je možno zjistit podle tohoto dole, čili pošta Nová Paka. Celkové výplatné činilo v případě tedy tiskoviny, činilo 20 haléřů, které bylo uhrazeno jednou známkou výplatní emise Lipové listy hodnoty 20 haléřů. Ta známka byla vydána 30. srpna 1939 a její platnost byla v používání do 31. března 1943. Vzhledem k tomu, že zásilka, což byla blahopřejná pohlednice, nebyla označena výrazným textem tiskovina nebo tiskopis, byla odesilatelem podána přímo na přepážce poštovního úřadu. Samozřejmě, pokud by se zde někde objevil nápis tiskovina, tiskopis, bylo možno ji vhodit například do poštovní schránky. Pokud tento nápis zde chybí, bylo nutno tento dopis nebo tuto tiskovinu dát přímo u poštovní přepážky tak, aby poštovní úředník mohl prověřit, jestli opravdu se jedná o tiskovinu, u které bylo snížené výplatné. Při podání na listovní přepážce pošty Přelouč byl poštovním úředníkem přezkoumán tedy text zásilky, tedy tištěný text doplněný o podpis odesilatele. Ten tištěný text vidíte v této části, podpis odesilatele zde. A jako takový splňoval podmínky pro zaslání jako tiskovinová zásilka, což jednou z podmínek bylo maximálně připsaných 5 slov. Zde vidíte, že je pouze podpis. Vylepená poštovní známka, tato, byla při podání znehodnocena ještě jednojazyčným českým denním razítkem. Dle Votočka nebo dle monografie pana Votočka se jednalo o československé razítko takzvaného prvního typu. Dle monografie poštovní historie protektorátu se jedná o typ A03 s názvem poštovního úřadu Přelouč zde v této horní části s datem 15. dubna 1940 s rozlišovacím označením E a hodinovým údajem 12. A toto razítko je určitým způsobem zvláštní v tom, že ať se jedná o razítko prvního typu, tak zde ve spodní části mu chybí text ČSP, čili Československá pošta. Toto razítko bylo používáno v období od prosince 1939 do 12. června 1940, kdy tato razítka byla vrácena hospodářské ústředně pošt v Praze.
Na základě interního pokynu ministerstva z prosince 1939 bylo jednotlivým poštovním ředitelstvím Praha, Pardubice a Brno nařízeno v razítkách odstranit text ČSP, Československá pošta, který již v té době nebyl aktuální. K tomu docházelo u většiny pošt již v průběhu poloviny měsíce prosince a u těchto úprav neexistovala centrální evidence, úpravy razítek si zajišťoval každý poštovní úřad samostatně. Proto je tedy tady tento text zjednodušeně řečeno vymlácen a zbývají nám zde pouze tyto dvě hvězdičky. Pokud by se jednalo o razítko takzvaného druhého typu, byly by zde hvězdičky tři. To je důležité rozlišovací označení těchto razítek. Pohlednice zasílané jako tiskovinová zásilka, navíc tedy s tou frankaturou 20 haléřů, jsou velmi vzácným materiálem, zde navíc v kombinaci s poštovním razítkem používaným po dobu necelých 6 měsíců. Odesilatelem zásilky byla společnost Jenta, spol. SRO, to ostatně vidíme tady podle razítka, továrna na polévkové koření, která touto formou zasílala blahopřání svým odběratelům, obchodním partnerům. Tím byl i zmíněný Rudolf Žďárský, majitel a provozovatel obchodu koloniálního ve Štikově na Novopatsku. Jinými slovy, továrna jako taková, aby vlastně ušetřila, tak namísto toho, aby posílala za standardní výplatné ve výši 50 haléřů, tak to vyřešila tak, že si nechala udělat určitý počet pohlednic, které opatřila tiskem příslušného přání, a to již potom jenom s razítkem a podpisem příslušného pracovníka společnosti Jenta rozesílala svým obchodním partnerům. I z tohoto důvodu se jedná o velmi zajímavý materiál a jsem rád, že jsem ho v rámci tohoto videa mohl pro vás takto prezentovat. Děkuji za pozornost.